První natáčecí den. Jo, a ono ho to zahladí, on tam sice zůstane, ale není... Nevadí, že ta telka bude puštěná, abych já nepropásla ty kubičku? No, nevím, co, režisére. Vadí to? Ne, já jsem úplně slyšela. Ale tož prosím tě. Kamera! Zvuk jde. Ano, dobrý večer. Jsem rád, že jsme se sešli v tam hojném počtu. Přiblíží se k
pak bych to sednutí a toto bych nechal, jenom bych je už vedošlenil a nechal to stát. Že, jak to řekl jeden můj kolega, víš o tom, že ty jsi šťastná ženská, tak má asi pravdu. Já si myslím, že teď, kdyby na mě přišly už těžké choroby nebo cokoliv, tak budu vědět, že jsem prožila plný život. Teplý lidský slovo, že? No, teď se to urvalo. No, vidíte. Na tvýho den nemá se nadechnout. Musel ty taky obrátit na zadku, tady na tom hladě. Ty nebudeš žrat. Ano, do 27. budeš na mrkvi. Proč já? Paňo, vy jste tam... Ty tady nesedím v křesle. Nečtu si detektivku. Mě takový pokles nežádný. Není toto vzrušivější? Ne. Není, kdybys viděl, jak mě bolí kolena teď. No. Oh, moje kolena. No tak do kláštera už nechoďte, no. Poděkuji a políbí ruku za to. Ano, tady. Jedna vaša zkaz.
Teďka jste připadám jako na výcvik šalinským kámem. Promiň! Je vaše řekla, že hlava mě sloustla, říkám, hlava mě sloustla, zejména tohle, ale nahoře bylo zbytečný hlas, tak to bude tý klouzí. Už nevím, jestli je to v sobě, teda. Thank you.
až já řeknu teď, ne ty teď. Ať jsme v zákrytu za tou sochou, jo? Ale to líčat, že je krásný.